Co myslíte, může být člověk v životě šťastný? Vy dnes jeden před druhým prohlásíte, že budete šťastní, pokud ten druhý bude šťastný. Že budete šťastní, když budete moci učinit šťastným toho druhého. A Bůh této vaší touze žehná. Láska tedy není jen cit. Je to váš každodenní a celoživotní úkol. A vaše láska se neztratí, pokud oba budete stále chtít jeden pro druhého jenom to dobré. Kdyby se nám podařilo být alespoň z poloviny tak dobrými rodiči, jako jste pro nás byli vy, byli bychom moc šťastní. Děkujeme vám, že jste nás vedli k tomu, abychom budovali pěkný vztah se svými sourozenci, protože mít sourozence znamená mít přítele na celý život. Slibuji, že tě neopustím, že s tebou ponesu dobré i zlé až do smrti. Jak to bylo s tou nervozitou dneska ráno? Já jsem byl jenom nervózní, že zkazím ten slib, co jsem tady.